kurňa, tak jak funguje to. Technika. Nazdar. Halo, nazdar, no. Tak to zní krásně. Tož, zdravím všecky. Já jsem jak je Bohuš a zdědil jsem tady tu vaši školu, tak se na to mrkneme společně. Ale mám pro vás takové jako info, jo. V průběhu představení můžu nějaký herci pít tady z této lahvínky. Nebojte, je tam domácá švestková limonáda. Děkuju a užívejte. Nazdar. Radku, ta tvoje třída sexta, vůbec nikdo nečipá, všichni svítí, běžte už do háje, Ševela, Škondrová. Tak v klidu, ne? Vážení kolegové, hned na úvod našeho setkání mám pro vás velice nemilou zprávu. Kraj se rozhodl naši školu kvůli špatné finanční situaci, kterou sami vidíme, padá nám to tady prakticky na hlavu, skřínky se hroutí. Rozhodli se udělat z naší školy školu soukromou. Hned, co to oznámili, naši školu koupil jakýsi pan Stejskal. Velice inteligentní muž a pedagog. Ale bohužel, aby toho nebylo málo, hned co naši školu získal, tragicky zahynul a v dědickém řízení škola připadla jeho synu Bohumilovi, o kterém prakticky nic nevíme. Takže budoucnost naší školy je pro nás velká neznámá. Páni svatí, škola, to je štěstí. Nazdar hoši, tak jsme tady. Tyjo, já jsem možná tak pozdě, ale jsem jak nemohl jít cestu sem do tvoji vašu zachcávku, nebo jak se ta prdel jmenuje, tak jsem šel tady vedle do Krystalu do Rosíc, ale jsem potkal kamoša, tady právě chodil před pár rokma, tak jsme dali pár kousků a jsme tady. No počkej, tebe já znám? No jo, štraj. Přes den si to vysedává po hospodách. Co ty vůbec děláš? Dobré, pane Ušel, tak já občas chodím spravit ten projektor, a občas taky napiju, no a nic extrémního to není. To si se moc nepomamil, hochu. A co vy tady pořád učíte? Jej, machry, frajere, a radši, když už jsme tady, jak se tady můžeme podívat, ne? Já jsem úplně na to natěšený. Tak pánové, pojďte. Tady má kabinet pan zástupce, tam radši nechoďte, ten má opravdu hodně práce. Dělá toho dost i za mě, bych řekl. Takže radši pojďme dál. Tady si můžete všimnout nástěnky. Tam máme všechny úspěchy našich žáků, našeho prestižního gymnázia. A máme tady i informace o programech, třeba o programu Erasmus+. Ano, toho se hodně lidí zúčastňuje. A jak si můžete všimnout, ty stojany na nástěnky jsou velice esteticky řešené, takže... No a já ti ruším, já jsem si všiml, že tam mátí. A tu jsem neviděl vodu, co mě za ten chlas vydědila. To jako... No a když už jsme u té nástěnky, jak já už jsem odtál, dneska já se trošku opřu. No jo, fakt máte to fakt úplně nádherně tady vyřízené, esteticky, ale ty... Jak se ty vlastně jmenuješ, frajere? Já jsem nějaký Bohuš? Já jsem Libor Hejda, ředitel této školy. No, nevím, a chvíli, Libore, no. Hele, já mám takovou prosbu, jo, já bych se potřeboval to, vychcat. Máte tady někde ty toalety? Ano, tady dále po chodbě jsou chlapecké toalety, tam si můžete odskočit. Bohušu, no, ještě na mě, já musím... No, pojď, frajere. Děláte machry, ale hajzly máte na chodbě. Hoši, co tady kouříte? Tady se musí fakt čít studovat. Co to? Jsi snad prezidentův brácha, abys nám tady poroučil? Co si to dovolíš, ty prdě? To je u tebe. Ty hovne, ty půjdeš a ty taky půjdeš. Ředitela! Už jsem tady, co se tady děje? No, co tady ti chodí za Pánové, co to je? Co to máte? Už to se mnou mluvíš? Co to máš v ruce? Víš, jak ti to škodí na zdraví, ale alou do hodiny. Už vám dávno zvonilo. Dáme do druhé kopětka. Pánové, omlouvám se, můžete si vykonat, co potřebujete tady.
Díky, Libore, ale padá ti to tady, to se všechno musí změnit, kurňa. Skřínky, dveře. Podrž mi to tady, tak nejde. Co chceš podržet? Tak jdem na to, ne? Tak pánové, teď jsme tady u učebny číslo 6. Kolegyně Jašková tam má právě hodinu dějepisu, tak si myslím, že bude nejlepší, když se tam půjdeme podívat. Tak děcka, my si otevřeme učebnice na straně 32. Já vám teda říkám děcka, ale vy už dávno nejste děcka. Pane řediteli. Ní, nenech se rušit, my jdeme jenom se podívat na vizitu rychlou. Dobře, dobře. Tak děcka, a to byl tedy úml, večerní učení marxismu a leninismu. Děcka, já vím, že už dávno nejste děcka, dokážete si to vůbec představit, se učit takové, jak to říct, neatraktivní ptákoviny? Já vím, že bych vám neměla říkat svůj osobní názor, ale vy jste taková šikovná třída, vy jste moje oblíbená třída. Tak já, i když to může znít divně, když se jmenuji Nina, tak já ty rusáky a komunisty prostě tak nesnáším, ještě že už je to za náma. Ale hovno je za náma. Tak, Klémo, ale to jste opravdu neměl. Víš, jaké nesnáším sprostá slova. Ti jsou snad ještě horší než ti komunisti. To kecáš. Já jsem byl komunista, jsou komunista, dál budu komunista. No, to snad. Ale děvenko, nečertí sa. Jsi docela pěkná baba, tak musíš být aj trochu chytrá, abych si tě tady mohl nechat. Libore, kdo vy vlastně jste, vyzjeme? No řekni, kdo jsou. Níni, já ti musím představit našeho nového pana majitele. Tohle? No, nelíbím se ti, nebo Že je co? náš nový majitel? No ano, to je z toho, že nechodíš na ty ranní porady. Sám jsem ti říkal, jak důležité to tam je. Tak já se vám tady omlouvám, to jsem nevěděla. Víte, je to náročné učit takové holonky. Jo, no, to je v pohodě, děvenko. Tak to asi už půjdem, ne? Radši ano. Tak se mějte děcka teda. Děcka, my pokračujeme. A poslouchej tu paní Čelku. Ona je celkem pěkná baba. Pánové, jak se tak dívám, přiblížilo se nám poledne, co se takhle podívat do školní jídelny a něco malého tam i pojíst. Libore, to není vůbec špatný nápad. Já mám taky hlad, že nemám s kým spát. Dobrý den. Dobrý den. Tak co, hospodo, co máme dneska dobrého k jídlu? Dneska máme želový polévku a rybí filé a nepřidáváme. Já nežeru, fuj! No a takhle, tak mě naučil pán Fanda Zahradníček. Chodňák sebeupraný. Ale pánové, vždyť to jsou speciality. Sorry, Libore, ale filé fakt ne. To je přes moju motorolu. Ale pojď sem, kam ty s tím instrumentem a kytáru? Si můžeme zabékat, ne, trošku?
Ale pánové, tady, na akademické půdě, u jídla, to by měl být hlavně klid. Ale Libore, za béka taky hezký moravismus to musíme. No, moje slova. Tak co, Libore, dáme? A tak, pro jednou nás to snad nezabije. No já bych si k tomu i trstnul trošku, já jsem v takové náladě na to teď. Mám košťál puštěl. Co to je za meta? Zastáte se kým Luděk Strašák. Vysoko nad údolím jako sloup či maják tyčí se stavba, která má tak známý tvar. Na ní se chceš být vzdělán, ty mi řekneš a jak. Rád bych tu, pokud mohu, prožil roku pár. Každý den od nádraží vyšplhat se vzhůru, vstřebávat vědomosti, to je jak to chci. Vzdělání připomíná dlouhou horskou túru, nejlepší přehled pak máš, když si na konci. Tak přistup blíže, zastav se krátce, tady se vzděláš, kdo si postím. Ten samý ústav, jeden zastávce, jedno na spoustu osobností. Co to za zázrak a prapodivnou školu, odkud se díváš na svět jenom z kopce dolů. Ústav, co dobrou pověst má a gloriolu. A tak to slavné jméno vyspíváme spolu, je to zastávecký Gimpl na zastávce. Dívky dělá dámu, no a chlapa slabce. Zastávecký Gimpl, mám je radši ráda, Zkoušku z dospělosti, tady pro ní skládá zastávecký Gimpl, TG Masaryka. Místo, kde se snění, s realitou říká. Zastávecký Gimpl, zdávna buď sláva, škola, která v srdci na věky zůstává. Ruje! Co to je za podnik, kdy si člověk na ní nemůže zabékat, kurňa? Prosím vás, pánové, jste normální? Tady musí být klid. No jako u Štrajta mě to nepřekvapuje, ten z té puberty nikdy nevyroste. Ale že i ty, Libore, nestydíš se? Promiň, Evi, asi jsem se nechal trochu unést. Víte co? Radši si rozdejte papíry a napište si následující věty. Jenom jedna židla, co to je jako? Já čekal, že už to mám za sebou. Libore, mě tak špatně, že nemám ani tušku. Nepůjčil bys mi. Oh my god, Já vy si už no, jste tak- jaký maturanti. Já jsem propil. Tak pánové, pojďte se mnou. Studenti sekundy se právě chystají odjet na vodácký kurz. Rád bych šel s vámi, ale bohužel si musím ještě něco zařídit. Tak se tady musíme rozloučit. Můžete se tam jít podívat a seznámit se s učiteli, kteří se tohoto kurzu zúčastní. Dobře, Libore, děkuju. Tak se mějte, no. Tak nashledanou, pánové. Nazdar. Jo, nazdar hoši, co vy tady? Nazdar, světý Bohuš, ahoj. Nazdar Fando, co ty Mániško, těšti se, nazdar. Kurva, to je parník. Nazdar hoši, tak jsou tady. Chlapci pro loďky a nakládat. Jo, nakládat. Tady jsou nějaké ty kočený, Fando, když jsme u toho nakládání. Tady jedna pádí. Ahoj, Zuzanko. Františku, jestli pojedeš, tak se ani nevracej. Jsi slíbil, že vypereš ty dresy. Ale Zuzi, vyperu, ale až se vrátím. Tak mě vemte sebou. Ale Zuzi, řekl se bez bab. Tak si to užijte teda. No chlapci, a než se do toho dáme, tak si můžeme trošku posilnit, ne? Na cestu. Jo, dajte si, to je domácá.
Příjemná bolest. Já bych takhle předjízdou neměl, ale pro zlepšení smyslu. Ale hoši, to přece vůbec není třeba, ne? No a když si nějak, já to dojedu. Daj si. Tak vpravo bok, vlevo zatočit a 3 kolečka kolem autobusu. Já si zdechnu. Tak, hoši, dívejte, to vytáhne aspoň 120, tak. 80, 90, 100, hoši, 120, 120. A nespomaluj, jeď, jak ti říkám já. Je, Helenka, to mám nejradši. To. A kde ční červený kamení, žije ten, co mi jen srdce ničí. Super. Koho já ráda mám, To tam jede. Počkej. To je Pepa. Počkej, já ještě s těma mýma dešákama musím něco probrat. Ahoj, Radí. Já jdu za váma. Jirko, a ty na to, díky. Jedem. V rytmu země jde to země, v rytmu nebe jde to z tebe. Ze země do nebe, z nebe dolů. Jo. V rytmu země jde to země. Co tam toho teda je? To už nám trvá. Dobrý den. Ty piješ, Bohumile? Tož tak dám si. Víš, že příležitost šece, je? Se musím vypálit červa, že jo? Dajte si, to je domáca, to jsem pálil sám. Hovoříš pravdu? Ne, to se tak jenom říká. Tady s Jurem a s Pepem jsme to tady včera vypálili. Bohumile, ty se mě bojíš? Ne, já jsem taky překvapený. Tak překvapený. Já se asi ožeru, kurva. Bohumile, já jsem přišel, abych ti něco sdělil. Ta škola, Bohumile. Jsi dobrý člověk, ale řídit školu to vyžaduje určitý temperament a určité vlastnosti, kterými ty jednoduše nedisponuješ. A tak jsem hledal a řekl jsem si, že tu školu musíš předat někomu lepšímu, někomu s zkušenostmi. Ale komu však všichni, co znám, jsou stejně jako alkoholici jako já? Někdo mě napadl. Opravdu? Myslíte, že ten je ta správná volba? Ano, myslím, že je to ten, kdo tuto školu postaví na nohy. Tak když říkáte, to jsou mi věci.
Jak to jen těm křupanům vysvětlit? To je prekérní situace. Hurňa. Omlouvám se, že jdu pozdě, ale měl jsem ještě nějaké vyřizování. Představte si, nějací chuligáni zhodili skříňky a dokonce převrátili dveře na toaletách v druhém patře. Já opravdu nechápu, kde to jsme. No, nečertí se, Libore, co občas stane, no. Ale hlavně proč jsme tady, moji milí? Svolal jsem vás tady, abych vám řekl jednu důležitou věc. Měl jsem takové prozření, když jsem si řekl, že ačkoliv nám to tady tak hezky klapalo, tak nemá to úplně smysl. Prostě na to nemám. Ale našel jsem si nového nástupca. Jiřího ho všichni dobře znáte, před pár rokama tady študoval, a takže vám to bude dobře klepat. A není ním nikdo jiný než Ondřej Svirák! Nějaký opáčky? No tak si nakonec trošku zapékáme, ne kurňa? Všetky ruky, kurňa. A ještě tady máme bonus pro nadšence hudební a fanoušky nových hudebních moderních žánrů. Tak tedy všichni, kdo máte chuť si zatancovat, můžete jít za náma a trošku se poveselit. Prosím pana Košťála. Která má tak známý tvar. Stají se, chceš být vzdělán, ty jim řekneš a jak. Rád bych pokud mohu vložil ruku pár. Každý den od nádraží vyšplhat se vzhůru. Třebávat vědomosti, to je jak to chce. Vzdělání připomíná dlouhou horskou túru. Nejlepší přehled, jak máš, když si na konci.